Tohle jediné je na tomto světě čisté. Ten požár přišel z hor. Spálil nám les. Mí lidé volali o pomoc. Ale Ava nepřišla. Tenhle svět je složitější, než si myslíš. Od režiséra Jamese Camerona. Chraň své sestry. Ano, nevylézejte! Jak to táta říká? Saliovi drží při sobě. Ne, je to druhý. Saliovi se nevzdávají. Správně, Saliovi se nevzdávají. Již brzy. Jak to, že ještě žiješ? Co kdyby tu bez masky mohl žít každý člověk ze země? Pro lid Na'vi by to byl konec. Potřebuješ mě. Chceš-li šířit svůj oheň. Nesmíme to vzdát! Požádám matku bojovnou. Zabiju tě! Přísám! Avatar. Oheň a popel. Pouze v kinech.